Ahoj, já vás vítám u dalšího dílu Taktikulny. Dneska tady máme takový srovnávací X na téma dvou asi top českých pístovek VAR a ARS. Já si je odložím, protože ty pístovky přece jenom nikdy nejsou úplně nejlehčí a řeknu vám, proč tohle video dneska natáčím. Já zaprvé tady na Brestu dneska točím těch videí víc a když jsem viděl, že je možnost krom toho Antrega vzít do ruky tu varku, tak jsem si řekl, že určitě vás bude zajímat, když vám to natočím vedle sebe, protože na českých internetech je spoustu různých diskuzí o tom, která ta puška je lepší, která je pro koho lepší, proč je lepší. Já určitě tohle video nebudu říkat, proč je lepší, ani vám nebudu říkat, co se mi na té pušce asi líbí nebo nelíbí víc. Něco vypíchneme, nebo co se mi na které pušce líbí nebo nelíbí víc, něco vypíchneme, ale určitě bych byl rád, aby vy jste si ten obrázek udělali sami. A já, když bych se třeba v průběhu příštího roku dostal k tomu obě ty pušky vedle sebe odstřílet, tak bych určitě udělal nějaký rezumé toho, z čeho se mě střílí líp a řekl bych vám můj subjektivní pocit. Tak jdem na nějaký detail. Tak takhle vypadají obě ty kočičky vedle sebe. Obě jsou to 10 a půlky hlavně, obě jsou navěšený v Machpulu, obě vážejí asi 3100 gramů, je to o několik gramů jinak, takže i ta váha je stejná, určitě váha nebude rozhodující mezi těma puškama při vašem výběru. Co vás určitě na první pohled zaujme nebo praští do oka, tak že ta varka nemá doražeč a nemá dvířka výhozního okna. Pan Vosátka vždycky všude tvrdí, že to nepotřebuje. U toho okýnka toho výhozního okna se třeba shodneme, ale myslím si, že doražeč na té pušce může být už jenom z toho důvodu, že dneska v rámci toho vojenského výcvikového systému je standard, že nejenom při nabití, ale i při nějaký třeba pouze v boji, tak vy si kontrolujete, že máte náboj v nábojové komoře a když otevřete ten závěr jenom o ten centimetr, abyste se přesvědčili, že tam ten náboj je a zavřete ho, tak je potřeba vždycky dorazit ten závěr, protože si můžete udělat jinak závadu. Takže za mě na military pušku určitě potřeba je, na pušku pro běžního českého sportovního střelce, tak to zase není věc, kvůli který bych si tu pušku nekupoval. Určitě ta puška chodí a my jsme ji před pár lety stříleli na tenkrát testu Brennu a porovnávacích střelbách s ARK a s 850 a nebyla tam jediná závada z toho důvodu, že by bylo potřeba třeba dorážet závěr nebo něco takového. Takže to funguje i bez toho doražiče. Další věc, co vás určitě praští do oka, tak je povrchová úprava. Ta varka je taková matnější, ta ARS je hladčí. Je to daný tím, že na té ARS je leštěný tvrzený Elox, zatímco na té varce podle mě je asi obyčejný Elox. Když se na to podíváte, já nevím, jestli to bude vidět na kameře, tady když zajedu trošku prstem, tak vám to udělá takový štrafování. Když to vezmu tady na tom Eloxu, já už jsem ji dneska zkoušel škrábat i pilínkem, tak jak je to leštěný, tak tam nic z toho palce nezůstane. Jo? Takže tady se to víc drží, je to taky daný tím, že je to matný, že to není lesklý. Další věc, co je, tak to značení na té varce, tak je laserovaný, zatímco na té ARSC je to vygravírovaný do hloubky, takže by to mohlo díl vydržet. Já třeba na té ARSC bych to klidně ještě vytáhl nějakou barvou, třeba do červená nebo do bílé, já to mám rád, ale je to i takhle pěkný. Co se mi hrozně líbí na té ARSC je ten selektor. Neříkám, že je ergonomičtější, ještě jsem to neskoušel při střelbě, jsou to jenom mý poznatky z nějakého prvního ošahání těch pušek vedle sebe, takže ten vypadá jakoby líp zpracovaný. Na druhou stranu chodí oba stejně dobře. Co se týče těch spouští, tak u té ARSky na to první, co jsem si tady promáčk na prázdno, tak ta spouště je trošku těžší. Ale zase výrobce tady nabízí nějakou sadu pružinek, kdy vy si to můžete doladit doma na koleni a myslím si, že se dostanete na tu lehčí. Ta varka v tom základu má lehčí spoušť a kratší chod, takže kdo se v tom asi nebude chtít hrabat, tak by mohl kouknout případně po té varce. Je to zase subjektivní věc. Já, protože hodně střílím jakoby tu military, tak mám blíž k těm tuším spouštím a je to z důvodu té bezpečnosti při tom denním použití ty zbraně, je to asi o kus lepší. Další věc, která určitě
bude na první pohled navšimnutý, tak na tom ARSu se sundává to předpažbí beznástrojově, stačí vám k tomu nábojnice nebo nějaká tyčka, zatímco u té varky je klasický imbus, takže musíte počítat s tím, že sebou prostě musíte nosit v čištění nějaký imbus. To znamená, že ARSku jste schopný rozebrat prakticky s kusem tyčky nebo s nožíkem. U té varky už je potřeba, když chcete sundat to předpažbí a postupně sundovat a čistit ten píst, tak potřebujete prostě použít imbus. Zase není to věc, kterou musíte čistit denně, třeba polně, takže je to na tom rozhodnutí každého z vás. Já si otočím i to ARSO. Když se na to podíváte, tak na té varce je to gravírovaný, je to světlejší. Pan Vosátka s oblíbenou vosou, myslím si, že léta to tady byl etalon pístovek, jo? Takže ta varka prostě furt patří do té špičky a ten Antrek si myslím, že si hledá to světlo na tom našem trhu. Není to tam hnedka na první pohled tak vidět to Ačko, ale jak jsem ukazoval v tom seznámení s tou puškou, dám video nahoru, tak to antregácký Ačko je na každém, tak počítám třetím dílu, takže i světlýho tam najdete. Povrchová úprava funkčních částí těch zbraní, to si myslím, že je další věc, která hodně lidí bude zajímat. Určitě první co, tak tady vás zaujme nitridovaná hlaveň na tom Antregu, zatímco na té varce nitridovaná není. Já už jsem to zkoušel zase v tom videu, už do toho dneska nebudu škrábat po druhý. Když se podíváte, tak jsme škrábali tadyhle, nevím, jestli to je dobře vidět na detail, tak jsme škrábali do hlavně na varce a udělali jsme škrábance. Zatímco, když jsme dneska škrábali na tom Antregu, tak tam není vidět ani škrábaneček, takže tam bych řekl, že ta povrchovka na té hlavně bude o něco lepší. Na druhou stranu na varce třeba je ta hlaveň jakoby odlehčená, což se blbě srovnává, protože tady máme těžkou na varce a na tom ARSu máme lehkou hlaveň, takže nemůžeme úplně srovnávat ty váhy dneska do toho videa. Další věc, povrchová úprava nosiče toho závěru, tak když se na to podíváte, tak u varky je povrchová úprava takzvané DLC, je to diamantový, je to hladčí než úprava nitridací, která je na tom ARSu. Já nejsem zase metalurg, abych tady vysvětloval, co je jak tvrdý, co bude jak dlouho fungovat a co se za jak dlouho třeba poškodí nebo voloupé nebo vorve. V každém případě já i to DLCčko mám teďka na nějakých nožích od Kizeru a ta úprava opravdu tím, jak je hladká, tak na ní nic neulpívá a minimálně na údržbu je to lepší a řekl bych, že bude daleko líp klouzat po tom těle té zbraně než ten nitrit. Na druhou stranu zase to bude, myslím si, váš názor, co se vám víc líbí nebo co si kde dočtete na odborných fórech, která ta úprava je lepší a myslím si, že každý ten výrobce bude mít dost proč použil zrovna tuto úpravu a ta pravda bude někde asi uprostřed. A ani jednou z těch úprav určitě neuděláte chybu, když si to na tu pušku použijete. Bude to určitě lepší, než když to budete mít neupravený. Poslední, co bych chtěl u těch ARek zmínit, je systém odběru prchových plynů, hlavně kdy VAR a pan Vosátka mají autoregulaci, která by si měla podle toho, jak oni to vysvětlují, vzít tolik plynu, kolik potřebuje k natažení té zbraně, ale neumím si představit, jaký to má efekt ve chvíli, kdy je ta zbraň zasejřená a třeba si ji nechce natáhnout, jestli to nějakým způsobem opravdu bude fungovat nebo ne. Zatímco u té ARSy je to manuální, kdy vy si přepínáte buď standard, velká díra při zašpinění zbraně, anebo tam máte možnost přepnutí na střelbu s tlumičem hluku. S tím, že tady to chápu, tak jak je to třeba na vojenském Brennu, když prostě už to nestřílí, máte to hodně zadělaný, třeba speciálně při slepých nábojích se to stává, při nějakých marastech, déšť se sněhem, málo mastná zbraň a tak, tak fakt přepnete na velkou díru a střílí to dál. Takže to je ten rozdíl. Mimochodem, co vím, tak i Heckler a Koch už přišli na ten manuální systém z toho automatického. Takže to je zase na vás, jestli to chcete víc na to military nebo nějakou tu soutěž, kdy nepočítáte s tím, že budete potřebovat s tímhle tím pracovat.
Já bych teďka to povídání zakončil, teď tam pustím muziku a udělám vám nějaké fotky detailů, srovnání těch zbraní, jak to vypadá na detail celý rozebraný. Tak to bylo z dnešní taktiku, ne všechno a koukejte na další díly. Ahoj.